Profesor Bečák je naším předním teoretickým fyzikem a světového jména dosáhl v oblasti Einsteinovy teorie gravitace, to znamená obecné relativity. Jiří Bečák vybudoval na zelené louce počátkem 70. let celý obor relativistické astrofyziky, kosmologie a gravitační fyziky. Včera jenom během chvilky jsem si vzpomněl na 30 studentů, kteří ne, že byli Jirkovými studenty, ale kterým přímo vedl práce, takže oni byli přímo jim infikováni a myslím si, že infikováni úspěšně, poněvadž naprostá většina z nich i dnes pokračuje úspěšně ve své kariéře v obecné relativitě. Vlastně celá česká obec relativistické fyziky, gravitační fyziky, to jsou vlastně žáci Jiřího Bečáka. No a potom bych neměl zapomenout na kosmologii. To je ostatně oblast, kde vlastně Jiří spolu se spoluautory dosáhli nejvíce vlastně i citačního ohlasu a tam se Jirka věnuje takzvaným kosmologickým perturbacím, což opisuje, jakým způsobem by ve vesmíru mohly vznikat struktury. Je to člověk, který má široké kulturní zájmy, počínající literaturou. Nikdo asi by neočekával, že teoretický fyzik bude obdivovatelem a znalcem Otakara Březiny. On třeba dokáže obstojně hrát i na housle, i na kytaru, ačkoliv na ně vůbec necvičí, takže on má prostě smysl pro hudbu, má evidentně smysl pro výtvarno. Právě ta šíře toho záběru, myslím, že i přitáhla řadu lidí, světových expertů, s tím, že s ním rádi spolupracují. I look forward whenever he's in Cambridge to his visiting my office and we chat about things in general relativity, but it's this image of a cultured and amusing man that I hold in mind. On má fyzikální intuici, to je taky další věc, že někdo tu přírodu vidí potom už jenom přes ty rovnice a symetrie a podobně, ale on má opravdu intuici na to, kam působí nějaká síla a podobně, takže to je fantastická vlastnost jako v té vědě. Jiří has made frequent and much appreciated visits to Cambridge, in particular to work with Professor Lyndon Bell at the Institute of Astronomy. And he's regarded there by everyone with great affection, to the extent that he sometimes, perhaps slightly irreverently, referred to as the bouncing Czech, where Czech is spelled C-H-E-Q-U-E, because, you know, like a bouncing Czech in finance, he comes back again and again. But unlike a bouncing Czech, he's very welcome. On se té vědě věnuje opravdu, řekl bych, z více než 90%, ne, že by ji pořád takhle dělal, ale prostě je na něm vidět, že ji pořád má tak nějak v hlavě a to je hrozně důležitá věc, že člověk, který chce být úspěšný, tak si myslím, že právě i v těch vlacích a podobně, že si to má tak nějak vozit sebou, protože to podvědomí pracuje. Takže, jak říkáte, Bečákovi, to není super.